Ahoj, moje jméno je Petra Kozejová a já vás tímto vítám u další lekce Yoga Coach, který jsme si pro vás připravili ve spolupráci s Rayo Lactofree. Dnešní díl je zaměřený na pozici vrány. Pozice vrány je balanční pozice na rukou a zpočátku se může zdát, že s ní máme větší strach, protože se právě jedná o balanční pozici, ale nebojte se, je to stejně takové jako s ostatními jogovými pozicemi, jedná se o naší praxi. Takže čím více budete pozici zkoušet, tím více budete své znalosti prohlubovat a získáte v této pozici větší sebevědomí. Pozice vrány není však pouze o zapojení našich ramen a našich tricepsů neboli i rukou, a také o zapojení našeho bříška, našeho silného středu těla, našeho kóru. Právě proto se i v této lekci budeme věnovat jeho posílení. Pomaličku si přejdeme do pozice dítěte. Pro tentokrát si dáme naše ruce podél našeho těla směrem vzad, dlaněmi směrem vzhůru. Zavřeme si oči, dopřejeme si hluboký nádech nosem a výdech ústy. Hluboký nádech nosem. Naberte čerstvý vzduch do vašich plic. A výdech ústy. Ještě jednou hluboký nádech nosem. A s výdechem ústy dejte pryč jakékoliv vaše napětí, strachy a myšlenky. Nechte je rozplynout se prostoru kolem vás. Pomaličku dýchejte pouze nosem. A kdo má zájem, může aplikovat dech ujjayi. Vítězný dech, který zní jako vlny v moři nebo vlny v oceánu. Zkuste se do něho zaposlouchat. Vnímat každý jeden váš hluboký nádech. A každý jeden váš hluboký výdech. Nikam nespěchejte. A vnímejte, jak se váš dech s každým hlubokým nádechem pohybuje směrem od kostrče vzhůru a s výdechem míří opět dolů. Dopřejte si ještě 3 hluboké nádechy, 3 výdechy. Dva. A poslední. Opatrně levou ruku vložte na začátek vaší podložky dlaní směrem k zemi a s hlubokým nádechem táhněte vaše konečky prstů směrem vpřed přes vyhrbení a s výdechem otevírám hrudník, pohled za pravou rukou. Ještě 4x nádech. A výdech. 3x nádech. A výdech. Krásně ponatahujte své tělo, nádech. Přesouvám rovnováhu směrem vpřed. A výdech. Naposledy nádech. A výdech. Výborně, opatrně ruce prohoďte. Pravá ruka směrem vpřed, levá ruka dlaní směrem vzad. A s hlubokým nádechem opět to stejné. Levá ruka vpřed. A s výdechem otevírám, pohled za levou rukou vracím.
Čtyřikrát ještě nádech. A výdech. Třikrát nádech. Spojte dech s pohybem. A výdech. Dvakrát nádech. A výdech. Naposledy nádech. A výdech. Levou ruku dejte směrem k pravé dopředu a pomaličku přejděte do pozice kočky, krávy. Tyto pozice dáme několikrát za sebou a krásně otevřeme hrudník s hlubokým nádechem, kostr směrem vzhůru, stejně jako váš pohled. A s výdechem aktivní bříško vyhrbím. Otlačím se od laní. Třikrát nádech. Vytvořím páteři v chrbtici pomyslný úsměv. A s výdechem vyhrbím. Dvakrát nádech. A výdech. Výborná pozice také na ráno, na protažení vašich ramen. Naposledy nádech. A výdech. Přejdu si do neutrální pozice. Nohy si dám na pološpičky s aktivním bříško. Žebra se snažím tlačit směrem dovnitř, stejně tak jako pupík páteři. Otlačím se od dlaní. Kolena pár centimetrů, nejspíše pár milimetrů od podložky. Silný střed těla, dýchám. Pět. Čtyři. Výborná pozice právě na posílení našeho silného středu těla. Tři. Dva. A jedna. Ještě držím. A pomaličku ukládám na zem kolena. Prsty si pro tentokrát protočím směrem ke svým kolenou. Zhluboka se nadechnu do plných plic. A s výdechem se snažím usednout na své paty. Krásně cítím protažení zápěstí, které je velice důležité právě u pozice brány, proto aby jsme ho zahřáli, aby jsme si nezpůsobili žádné zranění, které by mohlo naší jogovou praxi oddálit. Proto neváhejte a zkuste tuto pozici prohlubovat. Výborně, ještě jeden hluboký nádech. A pomaličku vrátím zpátky. Ještě procvičím ramenní čas. Dlaně si opět položím na zem, prsty směrem dopředu. A přenáším váhu, kroužím v oblasti ramen. Kdo chce, klidně zapojí i oblast trupu. Zahřeje, ponatahuje horní část svého těla. A pomaličku pojďme do druhé strany. Kdo ne, klidně buď přenášejte váhu do stran nebo kružte v oblasti ramen. I oblast ramen je důležité samozřejmě zahřát v této balanční pozici, protože dostanou zabrat, proto i na konci lekce krásně ponatahujeme. Výborně, pomaličku přenesu váhu na pološpičky a otlačím se do pozice psa hlavou dolů. Je to první pes hlavou dolů, takže krásně prošla půchodidla, dýchám. Dělám pohyby, které mi jsou příjemné, klidně přenáším paty do stran. Hraju si s pozicí. A kdo má zájem, klidně pozici pouze prodýchá, procítí. Otláčím se od dlaní. Hlubokým nádechem pravá noha vzhůru, s výdechem chodidlo mezi dlaně. Otevřu hrudník, ramena od uší, s výdechem levá noha k pravé, hluboký předklon. Bříško na stehna, uvolním hlavu, spojím si dlaně a s nádechem do vzhůru. S výdechem dlaně přes hrudník, nádech, pozice hory. Pozici hory zapojím silný střed těla, vyrovnám záda,
Najdu si jeden nehybný bod a s hlubokým nádechem přecházím na pološpičky. Ramena od uší a s výdechem dolů. Nádech, ruce vzhůru. A výdech dolů. Ještě dvakrát nádech. Trošičku balanční pozice a výdech. Naposledy nádech. Propletu si prsty, ukazováčky míří směrem vzhůru. Dýchám, ramena od uší. Stále se dívám na jeden nehybný bod, zapojím silný střed těla, dýchám. Hluboký nádech. S výdechem spojím dlaně do namaskar mudry a pomaličku přecházím do hlubokého dřepu. Silný střed těla, záda jsou rovná. S hlubokým nádechem otevřu ramena, s výdechem otevřu kolena směrem od sebe a pomaličku přeručkuju směrem vpřed. Položte dlaně na zem a s výdechem se snažte položit také vaše čelo na zem. Krásně ponatahuju oblast své páteře, své chrbtice, uvolním ramena od uší. A ti flexibilnější z vás, klidně pravé rameno pod pravé koleno, levé rameno pod levé. A položím opět čelo na zem, pozice věnce. I tato pozice je výborná právě na pozici vrány, protože naši hlavu máme položenou níže než naše kolena. Zkuste se v pozici uvolnit. Ještě jeden hluboký nádech. A s výdechem opatrně vracím ruce na zem, kolena k sobě a pomaličku si přejdu na svá záda. Tak pozici, kterou teď uděláme, která nás čeká, je výbornou přípravnou pozicí právě pro pozici vrány. Dejte si vaše kolena směrem k hrudníku, tak, aby byla co nejblíže. Můžete se nejprve dopomoci svými rukami. A jak jste si všimli, spodní část zad se od podložky oddělila. Tak, teď si vaše ruce dejte do natažení, dlaně obrete směrem vzhůru. A jakož můžete čekat, nepovolte vaši spodní část zad stále od podložky. Už tady cítím zapojení silného středu těla, no. Právě tato pozice, hluboký nádech a s výdechem hlava od podložky je přesně pozice vrány. Akorát teď v ní ležíme na zádech. Dýchám, silný střed těla. Cítím také zapojení spodní části bříška. Pravá noha do natažení. Pomaličku vrátím k tricepsu. Levá noha do natažení. Pomaličku vrátím, stále spodní část zad od podložky a s výdechem uvolním. Jak můžete vidět, je tato pozice výbornou pozicí přípravnou právě po pozici vrány a neměli jsme teď vlastně tlak neboli váhu na našich rukou, ale cítili jsme správné zapojení našeho bříška. Takže tuto pozici, tento pocit ve vašem silném středu těla si zapamatujte a zkuste ho aplikovat právě při pozici vrány. Chytněte se pod koleny a zhoupněte si třikrát směrem na vaše sedací kosti. Krásně si promasírujeme záda. A na počtvrté pomalečku přejděte na vaše chodidla. Tak, výborně. Vyzkoušíme si právě pozici vrány. Dlaně položíme pod ramena, prsty jsou roztažené, prostředníčky míří směrem vpřed, paty jsou u sebe, pomaličku zvedneme naše sedací kosti směrem vzhůru k nebi a už v této pozici zapojíme silný střed těla. No? Přenesu váhu směrem vpřed, přikrčím lehce lokty, kolena do nejvyšších tricepsů, jak to jde, pravá noha od podložky, levá noha od podložky, v případě, že je to možné. Dýchám, balancuju. Silný střed. A pomaličku vracím zpátky. Klidně vaše nohy střídejte tak, že
Budete nejprve dávat pravou nohu, levou nohu, pravou nohu, levou nohu. Nedělejte to ale v tom smyslu, že budete pouze nohy vyměňovat. Zkuste si opravdu uvědomit to zapojení vašeho silného středu těla. Pomůže vám to, ano? Chápu, že to je ze začátku možná strach, možná i pár pádů. Každý z nás někdy spadnul, věřte mi. Ale časem s postupnou vaší jogovou praxí určitě pozici dáte a zvládnete to. Výborně, pojďme ještě jednou a půjdeme pomaličku. Buď klidně se můžete vrátit směrem na zem, nohy dát následně do desky, anebo ti z vás, kteří mají rádi přeskoky do chaturangy, klidně můžou vyzkoušet i přeskoky. Co je důležité v přeskoku u chaturangy, abyste měli silný střed těla, aby nedošlo k tomuto. Ano, protože jakmile povolíte vaše bříško, prohnete se v zádech, můžete si ublížit, což samozřejmě nikdo z nás nechce, takže stále myslete silný střed těla u přeskoku, ano. Pomaličku, nikam nespěchejte, vaše tělo vám nejlépe řekne, co je pro vás hodné. Pojďte ještě jednou vyzkoušet. Takže opět dlaně směrem na podložku, prsty rozložené, přenesu váhu, dýchám. Hluboký nádech, přeskok do chaturangy, nádech, bez hlavou nahoru, otevřený hrudník a výdech, bez hlavou dolů. Hluboký nádech nosem a výdech ústy. S nádechem dáme pravou nohu vzhůru a s výdechem pokládám pravé chodidlo mezi dlaně, levá noha 45 stupňů. Nádech ruce vzhůru a s výdechem pozice bojovníka číslo 1. Trošičku si ponatahujeme naše ramena, dali jsme jim trochu zabrat v pozici vrány, levý bok na úrovni pravého. Pomaličku spustím ruce za zády, propletu si prsty. S nádechem otevřu hrudník, pohled zůru, ramena od uší. A s výdechem pozice pokorného bojovníka. Uvolním hlavu, uvolním se v ramenou. V případě, že potřebujete, klidně si v průběhu lekce přejděte do pozice dítěte, je to úplně v pořádku, ano? Můžete odpočívat, kdy chcete. Dýcha. Pomaličku spustím ruce. Nádech ruce vzhůru. S výdechem dlaně na zem. Pravá noha levá. Pozice desky. Přesunu váhu. Chaturanga. Nádech bez hlavou nahoru. A výdech bez hlavou dolů. Pojďme na druhou stranu. Nádech levá noha vzhůru. S výdechem levé chodidlo mezi dlaně. Pravá noha 45 stupňů. Nádech. A s výdechem pozice bojovníka číslo 1. Pravý bok na úroveň levého, dýchám. Maličková strana zadní nohy na zemi. Hluboký nádech. S výdechem spustím ruce, propletu si prsty. Otevřu hrudník, pohled vzhůru. A s výdechem hluboký předklon. Uvolním hlavu, prodýchám. Ještě jeden hluboký nádech. A pomaličku spouštím ruce. Nádech, ruce vzhůru. S výdechem dlaně na zem. Levá noha k pravé. Silný střed těla. Přesunu váhu. Chaturanga. Nádech, otevřu hrudník. Bez hlavou nahoru. A výdech. Bez hlavou dolů. Hluboký nádech nosem. A výdech ústy. Tak, protože jsme říkali, že silný střed těla je také důležitý v pozici vrány. Pojďme ho trošku posílit. Hluboký nádech, pravá noha vzhůru. A s výdechem přesunu váhu pravé koleno k pravému loktu. Nádech. A výdech. Přesunu váhu k levému loktu. Nádech. A výdech k pravému. Nádech. Stále aktivní bříško. Výdech k levému, pojďte ještě jednou na každou stranu nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Naposledy nádech do natažení. S výdechem koleno pod hrudník, hlava zabalená, zadní noha vysoká, pološpička.
A s nádechem opět do natažení, s výdechem pravé chodidlo na zem. Nádech, levá noha vzhůru, s výdechem přesunu váhu, levý loket. Nádech a s výdechem pravý loket. Nádech a s výdechem levý loket. Nádech a s výdechem pravý. Naposledy na každou stranu nádech. S výdechem levý loket, silný střed těla, nádech. S výdechem aktivní bříško. Nádech. S výdechem levé koleno pod hrudník, zabalím hlavou. Zadní noha, vysoká pološpička. A pomaličku nádech, levá noha vzhůru. Výdech, levé chodidlo k pravému. Hluboký nádech nosem. A výdech ústy. Pomaličku přenesu váhu na kolena, sednu se na paty a trošičku ponatahuju zápěstí, které dostalo trošičku zabrat. Tak hřbet levé ruky vložím do pravé dlaně, levý prst zabalím, respektive levý palec zabalím do pěsti levé ruky. Pomaličku levou ruku natáhnu a pravou rukou se snažím pěst přesunout směrem k sobě. Ponatahuju zápěstí, stále rovná záda, aktivní bříško, ramena od uší, dýchám. Klidně se zavřete vaše oči, v případě, že vám to je příjemné, uklidněte svůj dech. Ještě jeden hluboký nádech. A pomalečku s výdechem rozpletu ruce, dlaň obrátím směrem vpřed pravou rukou, chytnu konečky prstu a protlačím zápěstí levé ruky směrem vpřed. Ano, pozor, opět ramena stále od uší, je tato pozice aktivní. Dýchám. Hluboký nádech a s výdechem ruce vyměním, takže pravá ruka do pěsti, zabalený palec, levou rukou se tentokrát snažím pravou pěst přesunout směrem blíže ke svému tělu nebo k vašemu tělu. Dýchám. Příjemné. Pomaličku rozbalím prsty, chytnu konečky prstů pravé ruky a dlaň obrátím směrem vpřed. Dýchám. Skvěle, pomalečku uvolním ruce. Ještě jedna pozice je výborná na pozici protažení zápěstí. Tu dělám moc ráda v indickém dřepu. Proplete si prsty a kružte vaším zápěstím. Pomalečku přenášejte váhu na vaše chodidla. Otevíráte si tím zároveň vaše bedrové klouby, kyčle. A zároveň tím procvičujete vaše zápěstí. Dých. Výborně. Skvěle. Tak, pomalečku se uvolním. Nohy dám do natažení směrem k sobě. Chodidla, krásně rovná záda. S výdechem hluboký předklon. Uvolním hlavu. Spojím si dlaně a s nádechem jdeme vzhůru. S výdechem dlaně přes hrudník půjdeme ještě jednou se stavu s pozicí vrány. Hluboký nádech, pojďte na vaše pološpičky, ramena od uší. S výdechem pomaličku přecházím do hlubokého dřepu, aktivní bříško. Nádech ramena od uší, s výdechem otevřu kolena, paty se mi dotýkají a pomaličku přeručkuju směrem vpřed. Uvolním hlavu, čelo na zem. Kdo neskoušel, může vyzkoušet chytnout pravou levou patu, pravou levou rukou, čelo na zem. Dýchám. Poslední hluboký nádech. A s výdechem opatrně uvolním. Výborně, vytvořím si prostor. Dlaně vložím pod ramena. Prostředníčky směří směrem vpřed. Prsty jsou roztažené. Sedací kosti vzhůru. Zapojím silný střed těla. Silné spodní bříško. A přenesu váhu vpřed. Kolena na tricepsy. Dýchám. Hluboký nádech. A s výdechem přeskok. Nádech, otevřu hrudník. A výdech.
Pozice psa hlavou dolů. Hluboký nádech nosem. A výdech ústy pryč napětí. Strach z pádu. Pomaličku přenesu váhu směrem na dlaně. Kolena opět pár centimetrů od podložky. Zapojíme silný střed těla. Dýcham. Čtyři. Tři. Dva. A jedna. Hluboký nádech. A s výdechem pomaličku uvolním nárty na zem. Položím si čelo na zem, propletu si prsty za zády a přejdu si na tameno hlavy. Také výborná varianta na uvolnění mých ramen. Prodýchám. Ještě dva hluboké nádechy, dva výdechy. Hluboký nádech a s výdechem pomaličku vracím směrem zpátky. Dlaně si dejte do natažení, uvolněte čelo, položte na podložku, uvolněte se v ramenou. Čeká nás relaxační pozice v pozici dítěte. Hluboký nádech nosem. A v případě, že cítíte napětí ve vašem těle, výdech ústy. Pojďte ještě dvakrát nádech nosem. A výdech ústy. Vydechněte všechen váš duch, nádech. A výdech ústy. Pomaličku váš dech sklidněte, nechte ho plynout. Nechte ho prohlubovat samovolně. Prociťte vaše konečky prstů na rukách. Ve spojení s podložkou. Stejně tak jako své čelo. Ve spojení s podložkou. Uvolněte ještě více vědomě vaše ramena. Uvolněte vaše mimické svaly. Prociťte uvolnění vašich kyčlí, bedrových kloubů, vašich nohou. Prociťte také klid, který ve vás proudí. Stejně tak jako vzniklá energie po vaší lekci. Síla, kterou jste v sobě vybudovali. Nechte ji rozprostřít po celém vašem těle, do všech jeho částí, do všech jeho buněk. V této relaxační pozici zůstaňte tak dlouho, jak chcete, jak vaše tělo potřebuje, jak potřebuje vaše mysl. Já vám moc děkuji za dnešní lekci, za to, že společně se mnou jogu praktikujete. A budu se na vás těšit moc příště. Pro tentokrát u pozice loďky. Mějte se krásně. Namaste.